označení pro dramata oblastí a tropických a subtropických oblastí, vyhraněné období dešťů a sucha, nachází v savaně. Vyskytují se částečně opadavé lesy a traviny i dřeviny mají odlišné ekologické nároky, návyky. Vzájemně se potlačují a to je to za savany. V savaně se nachází lvy, žirafy, antilopy, mys a tak.